Tak to není hned, že to chci zastavit, že já půjdu na popravu, sakra. Tak proč jim ten, proč vám vadí tyhle lidé? No vadíme z toho důvodu, že oni chtějí zastavit tu pomoc. A pro ně. Co na tom nepochopit? No, no asi chtějí máte? Možná zastavit, aby umírali, Ukrajinci. Já nevím, jo, ale za ukončení finanční podpory a posílání zbraní Ukrajině českou vládou. No. A když jim prachy nebudeme posílat, tak jim potom ty peníze na ty zbraně dojdou. A to, že teď mají zásoby, OK, ale... Takhle, jestli jsem chápala, vám nejde Ukrajinu, ale o to, aby se to nedoneslo sem. Putin ale neříká, že chce jít sem, takže my ho můžeme zastavit tím, ale že prostě nevíte, ho necháme... Ale vy nevíte, co se tady může odehrávat v hlavě, slečno? Bohužel, nebo nemusí tomu tak, ale bohužel asi, že jednu tu oblast tam asi nechat budeme prostě bohužel muset. Jinak prostě já nevím, jak se to jako ještě může jinak vyřešit. Jako já vím, že můžeme tlačit toho Putina jako sebe víc, ale prostě on je větší magor, já jsem taky teda magor, ale jsem menší jak on. Já myslím, že Trump je ten, co to může zastavit. A nebo je tam ten senilní a dementní Biden. Kolik platíte daně měsíčně státu? Zeptejte mi firmy, já jezdím jako kurýr Volta. Já nevím, kolik platím. Vy nevíte, počkejte, vy nevíte, kolik platíte daně. Ne, jako nemusíte mi to říkat jako přesně, ale jenom se ptám, že lidi většinou reagují na to, že chtějí vědět, co se děje s jejich daněma, nebo chtějí vědět, na co jdou. A zřejmě paní, nebo lidé vlastně, no, kteří tak, chtějí... sociální a zdravotní. Ano. Jdeme něco na ducho, jdeme něco na zdravotní pojišťovnu a jde na veřejné osvětlení, na metro. A na Ukrajinu, jak říká paní. Jakože z našich jestli z našich daní jde na Ukrajinu, to je jako vy myslíte, že z našich daní nejde na Ukrajinu nebo podporu ukrajinských uprchlíků? Já neříkám, že to je špatně, jenom říkám, jestli si to uvědomujete, že to je z vašich daní. A jestli to neuvědomu. No, ale jako jste s tím v pořádku. Možná s tím souhlasíte, to je v pořádku, jenom se vás ptám. Já jsem prostě za to, aby se to samozřejmě ukončilo. Já se totiž tam, proč vás vypadá, že vás to rozčiluje. No, a já chci vědět, proč vás to rozčiluje, když vám to nevadí, že to je z vašich daní. Rozumíte mi? Protože jako, když se tam jako, neříkám, že se musí posílat ty miliardy, ale když aspoň něco malého, aspoň nějaká malá solidarita. Já vím, že tady máme svých problémů dost. Já vím, že se bere důchodcům můj táta sám invalidní a taky mu srazili peníze. Taky mě to vadí, ale jako tím, že jako člověk to bude obhajovat tím, že jako, nebo ne obhajovat, ale že prostě ta válka tam prostě je a prostě, co mám s tím jako teď jako obyčejný člověk a mě prostě vadí to, že jako když se tohle zarazí a třeba fakt se sbírá těch dost podpisů, tak potom ta válka bude pokračovat až sem a to potom budeme řešit, madam, jo, aby všichni, co jste tady tohle stánku, vy dezoláti do prdele, už mě fakt začínáte štvát, jo, tak... Dobře, budu v klidu, dobře, pardon, jo. Tak potom začne tady ta válka, ne že teď tady válčíme, ale potom tady začne ta válka. A můžu se jenom zeptat? Protože Rusko bude chtít pokračovat. Dobře, a když bude chtít pokračovat, co budeme dělat? Protože Putin je magor a je to diktátor. A vy se přihlásíte na vojnu tedy? Přihlásil jste se na vojnu, abyste to pomohli? Nepřihlásil jsem se. Nebo armáda teďko dělá letní kurz, že se tam můžou přihlásit mladí lidé, dává se dokonce snad asi 30 tisíc měsíčně. Jako... Pracovat, tak jak tam ne, oni za to dávají peníze, 30 tisíc dávají. Jo, jim to zaplatí. A jako opravdu, to je docela dobrý job? Potřeba, co vám třeba brání v tom, abyste se přihlásili? Možná ano, možná ne, záleží prostě, já potřebuji jako je pomáhat doma, potřebuji jako prostě ty své finance prostě udržet tak, jak chci. Ale těch, kdybyste měl od armády, armáda by vám platila. No samozřejmě, no, ale jako mně přijde 30 tisíc málo, bohužel. No, přijde, že... Ale bránil byste svoji vlast a měl byste peníze za to. No ale to člověk bohužel i na tu, kde prostě začal bojovat i prostě bez nějakého přípravného stádia. Nebo ne, že jako samozřejmě potom, když jako dostali pušku, tak samozřejmě dostali nějaký rychlý cvičení, ale prostě bohužel museli potom mít hned. Já jsem ty videa viděl, já jsem ty rozhovory s těmi vojákami, jak ty no právě, viděl. A proto je potřeba připravovat se předem, tak neměl byste se připravovat, ale, nebo neměli byste se vaše generace já měl jako se připravovat předem, já tu válku zde v České republice nechci.